Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, ať na našem živém streamu, anebo na kanále YouTube, případně Odyssey, ve všech případech vás vítám a přeju krásný večer. Domníval jsem se, že se učím žít, ale mezi tím jsem se učil, jak umřít. Jakoby Leonardo da Vinci svým nadčasovým výrokem předvídal dnešní dobu. Proděláváme střet mezi občany a jejich politiky? Mají politici za úkol od nadnárodních organizací provádět agendu, která je v přímém rozporu s politikou států. Civilizace stojí na svém historickém milníku. Pokud necháme naše vlády, aby nás zatlačili do kouta, nikdy se už z kouta nevrátíme. Kam až jsme ochotní nechat sami sebe zatlačit brutálním nátlakem politiků? Mají občané pádný důvod nenávidět své politiky nejvíce v moderní historii? Nejenom o tom si budeme povídat dnes s Nelou Liskovou. Já už tady vítám. Neli, ahoj. Dobrý večer. Stále více a intenzivněji se hovoří o pravidelném očkování dětí v případě znovu otevření škol na začátku března. Ty jsi s Ilonou Čákovou publikovala výzvu, ve které jste se důrazně ohradili proti tomu, aby byly naše děti zneužívané pro biznis a experimenty nezodpovědnou vládou. Co jste přesně měli na mysli? Píchání, řekněme, experimentálními vakcínami proti moribundu, anebo i ten rozměr, řekněme, sociálního vzdělávání? Co jste měli přímo na mysli v té výzvě? Tak především primárně nám jde o zdraví našich dětí. Jo. Tady je nějaké prosystémové školství, které už tak úplně pro mě osobně podstatné není. Pro mě je podstatné, aby moje dcera byla zdravá a byla v bezpečí. A neslepili jsme trošku ze svých nároků, že ti skáču do řeči, protože to vzdělávání přece jenom jsme obětovali na oltář právě toho zdraví a to mně přijde jako když slevujeme ze svých nároků. To asi je otázka každého z nás, je to individuální otázka, protože jedna věc je chodit do školy, co ti ta škola dá, a druhá věc je, jakým způsobem rodiče přistupují ke vzdělání svých dětí, co jim dají, jaké mají možnosti mimo tu školu. A osobně mám takovou zkušenost s tím, že konkrétně třeba moji dceři to dá daleko víc. Není potřeba, aby škola nutila číst, protože jsem je k tomu vedla já, takže čte spoustu knih během celého roku. Baví jazyky, protože je motivovaná svými kamarády, které má třeba v zahraničí a podobně. Takže takový ten školní drill, který třeba v některých školách ještě bohužel převládá nad tou motivací těch dětí, je jedna věc, ale ta samotná inspirace těch rodičů vůči těm svým dětem je věc druhá, takže jako já tu školu až tak úplně neprožívám. Jo? Co je pro mě podstatné a co prožívám teda hodně, tak je ta hrozba toho plošného očkování nejen dospělých, a dospělí si o tom konec konců nějakým způsobem rozhodnou sami, ale u dětí. A tam bych apelovala na rodiče z toho důvodu, že mě až zaráží kolikrát, jak oni tam prostě i nám píšou těch komentářů, že jsme nezodpovědné matky a že prostě nechceme svým dětem dopřát zdraví a že to je nebezpečné, to se všechno odehrává. Aniž by si třeba prostudovali cokoliv o té vakcinaci, o těch vakcínách, o tom, že tady jsou nějaké vakcíny, které v podstatě nemají dokončené studie, které budou třeba konkrétně, mám pocit, že to bylo u Pfizeru až v roce 2023. Teď se podívejme třeba, teď odbočím, na americkou armádu. 2/3 vojáků v americké armádě odmítají přesně z těchto důvodů vakcinaci. Fungují tam různé programy, ať už motivační, nebo ze strany těch jejich nadřízených. Vysvětlují jim to, ale neustále to odmítají, protože oni už asi i intuitivně člověk cítí, že je něco špatně a apelují přesně na to, že ty vakcíny jsou experimentální a to je právě to, co je absolutním zločinem nejenom naší vlády, ale všech těch politiků, kteří jsou v tom zaangažovaní a nejenom politiků, potažmo i lékařů a zdravotnického personálu a tak dále, že to nikdo nebojkotuje, že tady prostě probíhá nějaký globální experiment, nějaká dobrovolná eutanázie, když to trošku s nadhledem přestřelím a všichni jsou v klidu a nikomu to nevadí.
Myslíš, že třeba zřizovatelé škol, kterými jsou u základních škol města a obce a u středních kraje, tak mají možnost odmítnout pravidelné plošné testování na nátlak rodičů dětí, kteří jejich školy navštěvují? A nebo je může město a kraj dostat pod tlak vydíráním, když se nepodvolíte testování, tak zmenšíme váš budget, váš rozpočet třeba na 2/3 nebo na polovinu, čili sami učitelé, aby nebyli kráceni na svých mzdách, na svých platech, budou nakonec těmi, kteří stejně jako města i kraje budou tlačit školy do plošného testování děcek. To je ten scénář nebo jeden z nejpravděpodobnějších scénářů, kterého si můžeme od začátku března dočkat. No tak samozřejmě, že ten tlak je vyvíjen, to o tom vůbec nepochybuji a já mám konkrétní jednu zkušenost přes kamaráda z Prahy, který volal do své základní školy, kde chodí jeho dcera a na rovinu řekl řediteli, že teda ať zapomene na to, že tam bude chodit jeho dcera za těchto podmínek a ředitel s ním naprosto souhlasil a sám mu řekl, že je to podvod, že prostě s tím nesouhlasí, že nechce tímto způsobem si vzít děti jako rukojmí a experimentovat na nich nějakými testy a podobně. Už je tragické i to, že vlastně v podstatě vzdělání je podmiňováno tím, jestli absolvuješ nějaký test a následně to bude, jestli absolvuješ vakcinaci a podobně, jo. Takže ty tlaky budou samozřejmě stoupat. To znamená, že se nám krásená vůbec naše ústavní práva na vzdělání našich dětí. Samozřejmě, ale pokud se o tom pobavíš s nějakým právníkem, tak ti řekne, že to je naprosto v rozporu s jakoukoliv legislativou, na to nemají právo. Tady není zákon o tom, že nemůžeš navštěvovat školu z důvodu toho, že nemáš, že jsi neprošel testem. A druhá věc je ta, že samozřejmě, že tady je nějaké povinné vzdělávání. Nicméně, to už nespecifikuje přesně to, že musí to dítě absolvovat to vzdělání přímo v budově školy. Takže teď bych asi prostě apelovala na rodiče, prostě vyberou, jo? Že samozřejmě já chápu, že už jsou unavení z toho, že jsou děti rok doma a musí je vzdělávat a je to náročné, jako o tom vůbec nepochybuju. Já jsem třeba ve výhodě, že tady toto moje dcera zvládá absolutně sama, protože už je jí 17, takže jako jsme v klidu, ale rozumím tomu, že s malým dítětem to může být samozřejmě zátěž pro tu rodinu, především psychická. Na druhou stranu pořád je tady ve hře zdraví našich dětí. A pokud si já mám vybrat, tak vždycky volím zdraví mého dítěte a už se mi vůbec nelíbí ani ten způsob, jakým to vláda těm rodičům nastolila, buď a nebo. Jako pokud mě tlačí někdo do kouta a nějakým způsobem mě citově vydírá, tak první, co udělám, tak je, že si dám stopku a jdu od toho. Jo? Takže už tady toto je alarmující, že je podmíněno něco něčím. Odborníci se shodují na tom, odborníky myslím ne ti pracující pro vládu, ale nezávislí odborníci, ano, tak právě ti se shodují na tom, že forma distančního vzdělávání izolace od kolektivu zanechává na dětech nenapravitelné škody. Do 20 let se dá každý ztracený rok jenom těžko napravit. Nehledě k tomu, že počet dětí na dětské psychiatrii 3x vzrostl, děcka trpí fobiemi, nespavostí, v některých případech i sebevražednými myšlenkami. Odkaz číslo 1 najdete v popise pořadu na YouTube i Odyssey. Myslíš, že je tímto hyenismem doslova a do písmene pomalu, ale jistě odepisovaná mladá generace, že ty změny jsou už nenávratné? Tak to nepochybně. Jako to opravdu musím říct, že na každého z nás to má samozřejmě nějaký psychický dopad. Já se taky necítím úplně v nejlepší kondici za poslední rok a nejsem z toho šťastná, co se odehrává. Ale zase tady je to zase na každém z nás, jak pořád říkám. Není nutné ty děti izolovat. Děti si můžou mezi sebou scházet. Žena pandemie tady nebyla za poslední rok, ani není a pochybuju, že bude. Takže záleží na těch rodičích, jak se k tomu postaví. Ty děti se mezi sebou dobře nevidí se ve škole, nemůžou si popovídat o té přestávce nebo takhle, ale můžou fungovat normálně v dětském kolektivu. To, že vláda nutí lidi se izolovat, nutí izolovat jednotlivé rodiny, odstříhne od sebe třeba prarodiče, staré lidi, kteří tím taky nesmírně trpí, odstříhne děti od svých vrstevníků, tak to je jenom další důvod k tomu, aby opravdu ty lidi dostala na samé psychické dno a potom, aby podstoupili absolutně všechno, co ta vláda nadiktuje. Takže je třeba, aby prostě i rodiči se snažili ty děti nějakým způsobem motivovat a dávat jim každý den nějakou radost, nějaké drobné radosti, aby to prostě ustáli tu situaci, protože z mého pohledu, pokud se tady nestane něco razantního a nezakročíme opravdu tím velkým bojkotem, tak ta situace bude úplně stejná za rok, za dva, možná za pět. Jo? Já to nevidím úplně dobře. Takže prostě těm dětem aspoň to dětství nějakým způsobem nahradit tím, že je nebudeme izolovat od těch kamarádů, můžou se stýkat doma, můžete si pozvat domů děti a ze školy a můžou spolu trávit čas venku a podobně.
Aktuálně je to asi jediná možnost, no. Ministr vnitra Jan Hamáček za ČSSD chce navrhnout vládě takzvané samotestování s využitím samoodběrových antigenních testů po vzoru Rakouska. To by prý mělo umožnit postupný návrat žáků a studentů do škol. Odkaz číslo 2 je uvedený v popise pořadu na YouTube Audisí. Já se ale obávám, že je to jednak obrovský tunel na veřejné finance a jednak pokud to prosadí, pokud se jim to podaří prosadit, jakože asi ano, tak to vydrží maximálně měsíc na náklady státu nebo na útratu státu. A potom ty platby za samotesty vláda elegantně přehodí, přehraje na rodiče. Sdílíš podobné obavy nebo z toho nemáš strach, že by k něčemu takovému mohlo dojít, pokud rodiče samozřejmě přistoupí na to, že se jejich děti budou nechávat testovat? No tak já si myslím, že ty predikce a to, jakým způsobem se ta situace vyvíjí, tak to je naprosto jednoduché už předvídat, jo. Podívej se, ono tady jde primárně o biznis. O biznis vládních činitelů, o farmaceutický biznis a o to, co je na to všechno napojené, o další subjekty, které jsou vlastně na ten pandemický, na tu pandemickou šílenost napojeny. A když si vezmeme, že teďka třeba Babiš, dejme tomu, dal stopku té firmě, která byla vybrána jako dodavatel na antigenní testy pro děti. Jo. Když si vezmeš, že ta firma měla základní jmění 1 000 korun, původní společník byl někde ze Spojených arabských emirátů a teprve nedávno to bylo přepsáno na novou majitelku a sídlo firmy někde na letišti, tak si asi umíš spočítat. Nemluvě o tom, že majitelka do sbírky listín nikdy za celé asi 3 roky nezaložila jediný finanční výkaz. Tak si myslím, že takových tunelů v objemu třeba Čapího hnízda a podobně, tady probíhají desítky. Opravdu tady byly desítky. I v rámci roušek od začátku pandemie, tady byly podobné skořápky, bylo sídlo v Belize, člověk, který měl na sebe exekuce a adresu na radnici a tak dále. Přesně takové firmy tady byly. No, takže teď si vím, že prostě tady probíhají opravdu miliardové tunely a vždycky se musí odvést od toho nějak pozornost, že jo? Takže tady vznikne nějaká kauzička kolem Romana Primuly nebo kolem testování dětí a podobně. Člověk si potom zatíží hlavu něčím úplně jiným a ty podstatné věci, co se tady odehrávají za našimi zády, nám utíkají. No, takže, jak říkám, no, já s tím testováním nesouhlasím, už z principu s tím nesouhlasím, nesouhlasím vůbec s tím jako rodič, aby kdokoliv nějakým způsobem zasahoval do zdraví mého dítěte. A je na každém z rodičů, jak se k tomu postaví. Prezident České lékařské komory Milan Kubek chce vyzkoušet testování nejdříve na prvňácích a druhácích a potom se prý uvidí. Odkaz číslo 3 je uvedený v popise pořadu na YouTube a Odyssey. Co na to říkáš? Je tohle ideální cesta pro návrat žáků do školy? Já asi vím, co odpovíš, ale přece jenom zeptat se je na to asi dobré. No tak, jak jsme s Ilonou Čákovou vedli, tak oni si v podstatě děti berou jako rukojmí svých experimentů. A někteří rodiče jim ještě s povděkem za to děkují, jak je to úžasné, že může dítě nastoupit do školy, aniž by si uvědomili, za jakých podmínek a co se vlastně reálně odehrává. A můj názor k této věci je vlastně už rok známý. Jo. Já vlastně mám naprosto konzistentní postoj k těmto záležitostem a pochybuji, že ho někdy změním. A jak říkám, no, je to vždycky na těch rodičích, co prostě si nechají líbit a dítě je v jejich rukách, že jo, takže zatím teda, i když Primula, i když Roman no. Primula, je to asi 2-3 roky, veřejně sdělil, že stát musí chránit dítě před matkou, takže pokud to stát pojímá touto cestou, tak vidíme, že se výsledky asi u některých matek a obecně rodičů dostavují. Vedle vakcíny od Pfizeru a BioNTechu a Moderny se hovoří také o AstraZeneca, nebo jak bychom to měli skloňovat, AstraZeneca, AstraZeneca. A tito novodobí Mengelové chtějí realizovat další kolo testování. Ale teď se něčeho chytněte, ať to s vámi nesekne o podlahu, protože odborníci se tentokrát chtějí zaměřit na účinnost této vakcíny na dětech. Mladších 18 let a starších 6 let. Odkazy číslo 4 a 5 jsou uvedené v popise pořadu na YouTube Odyssey. Takže hezky, děti, postavit se do řady, budeme na vás testovat, rozpočítejte se, vakcína AstraZeneca. Tohle je něco tak odporného, že před rokem bychom si opravdu ťukali na čelo, pokud by nám tohle někdo predikoval, že se to stane. Jakou vlastně mají rodiče šanci, když nechtějí dovolit, aby se jejich dětem strkala špejle do frňáku nebo výhledově, aby se jejich děti nechávali očkovat výměnou za možnost chodit do školy? Je nějak možné se tomu z pozice rodičů nějak postavit, tak aby ti rodiče nezůstávali osamocení, aby se na ní ostatní rodiče nekoukali jako na nějaké exoty?
co si to vůbec jako myslí, jestli je to nějaký dezinformátor a konspirátor a tak dále, protože všichni zodpovědní lidé jsou přece pro tu vakcínu. Tady je problém v tom, že společnost prostě hloupne. Jako opravdu ta pandemie jim vzala veškerý zdravý úsudek a rozum. Problém je další v tom, že lidé se strašně zabývají tím, co si kdo o nich myslí. Ano. Když se od toho člověk osvobodí a bude mu úplně jedno, mně osobně je úplně jedno, kdo si co u mě myslí. Můj život, moje pravidla, můj život za mě nikdo neodžije, nikdo mi ho nefinancuje, na nikom nejsem závislá, takže mi je naprosto ukradené, kdo si co o mě myslí. Já prostě sděluju ty věci veřejně tak, jak jsem o nich přesvědčená, že jsou. A pokud tento postoj nezaujme většina té společnosti, no tak to prostě nedáme, jo. Tak prostě opravdu to dopadne tak, že prostě tady budou ty vakcíny povinné pro ty lidi, budou povinné pro děti, následky se samozřejmě budou zametat pod koberec, bude se říkat, ne, že to není ta smrt nebo tady to postižení zdravotní, že není následkem vakcinace. Přesně na to se hraje, jo. A opět budou lidi tak hloupí, že budou věřit tomu, že to dítě nezemřelo na to, že mělo prostě nějaké další průvodné zdravotní problémy a podobně. Takže tady je jediné řešení a na to apeluju celý rok od počátku toho nesmyslu, v kterém teď aktuálně žijeme. Tady je jediná možnost, ať se lidi zpamatují a ať každý sám za sebe, protože my se můžeme nějakým způsobem jako spojit, ale demonstrace v počtu 300 lidí neřeší vůbec nic. Jo? Takže tady je potřeba, aby se proti tomu opravdu sám každý za sebe postavil, dokázal na nějakou dobu vystoupit ze své komfortní zóny, což je asi největší problém. A bohužel, jako samozřejmě není to úplně příjemné na ulici nebo kdekoliv, já taky čelím tomu, že odmítám roušky a odmítám tady to šílenství, takže taky je to někdy o těch konfliktech a o tom, že musíš někdy ustoupit a na ten obchod se třeba v ten den vykašlu nebo si nakoupím přes internet, to jedno, ale pořád nějakým způsobem jedu naprosto v těch stejných kolejích, že tak toto není možné podporovat. Jako já prostě nedokážu už ze své podstaty poslouchat idioty a hlupáky, protože když to posloucháš, tak se jim v podstatě stáváš taky, jo. A potom, no, ale když ty vlastně se vykašleš do toho, že nepůjdeš do toho krámu, nebo že si nakoupíš přes internet, tak vlastně ustupuješ tomu vytváření hysterie, protože oni přesně to chtějí. Budete nosit roušku a respirátor a pokud nechcete, tak od nás odejděte, tak jděte pryč, my vás nechceme v naší zóně, v našem krámě, v našem úřadě, škole, nemocnici a tak dále. Tak to vlastně děláš to, co oni chtějí. Buď se podrobíš, anebo tě vytěsní na okraj společnosti, budeš izolovaná. Ne, podívej, to úplně nesouhlasím, protože samozřejmě já byť ten problém nějakým způsobem bojkotuju a nesouhlasím s ním a snažím se pořád žít tak nějak normálně, tak nemůžeš tady tenhle problém řešit tím, že budeš prorážet hlavou zeď. Takhle to prostě nefunguje nikde, jo. To znamená, že já se samozřejmě primárně snažím, když někde jdu a prostě ignoruju to a tam stojí ta ochranka, tak jim vysvětlit, že oni sami si škodí zdraví, že prostě vdechují celý den prostě nesmysly, které vlastně tělo nepotřebuje, že jsou tam plísně a bakterie, že mají zanesené plíce, že tady jsou lékařské studie. Ano, to všechno děláš, jo. Ale opravdu tady toto je tak ubíjející, že prostě jsou dny, opravdu mám i já, jsem jenom člověk, jsou dny, kdy po tom všem vysvětlování a neustálém prostě tlaku celý den, jsou prostě někdy se na to vykašlu. Opravdu, když se otočím a řeknu dobrý, fajn, nemám dneska náladu prostě někomu něco vysvětlovat, protože je to hrozně únavné tady toto. Žijeme v tom rok a rok neustále jenom vysvětlujeme a víš, jak je to, srážka s idiotem bolí nejvíc, že jo. A vzhledem k tomu, že i já jsem jenom člověk, tak prostě ano, někdy prostě se obrátím a jdu a neřeším, jo. Ale neznamená, že nějakým způsobem ustoupím od toho, že to je špatně a že to nebudu respektovat. V podstatě i ty pokuty, které policie lidem dává, ty 10 000 pokuty, tak jsou protizákonné. Když se proti tomu odvoláš, není to nikde uzákoněno. Ty jsi třeba dostala nějakou pokutu? Já jsem nedostala žádnou pokutu zatím, jsem měla v tomhle směru štěstí, ale samozřejmě, že jsem se ptala právníka a tady není žádný zákon o tom, že to musíš nosit. Tady je nějaké vládní nařízení, které ovšem není nadřízeno zákonu. Co má člověk, který se střetne s autoritou, s rukou zákona, s pěstí státu, systémovou pěstí s policií, bez roušky a oni mu udělí pokutu? Co můžeš říct, jak můžeš postupovat z té situace? No tak asi na místě ji zaplatit nemusíš, protože ne každý nosí 10 000 po kapsách, to je jedna věc. A jsou tady určitě nějaké právní služby pro lidi, kteří na tom nejsou finančně úplně nejlíp, které poskytují zdarma.
Takže to bych asi doporučila obrátit se tam. No a řešit to se svým advokátem, jo? Protože samozřejmě, že ten stát spoléhá na to, že se lidé neorientují ani v zákonech, ani v ústavě, že ustoupí, že mají strach, že tady je nějaká policie, která budí strach a obavy. To jsou všechno prostě aspekty, které v lidech budí strach a samozřejmě, že s tím se potom velmi dobře vládě pracuje. A na to oni spoléhají a vychází jim to samozřejmě. Vemte si to, že v podstatě kolik lidí, jo, to jsou jednotlivci, kteří opravdu dokážou nějakým způsobem zareagovat tak, jak by zareagovat měl každý člověk, který si je vědom toho, jaká má práva a povinnosti, pochopitelně, nevyjímaje je. Ale většina lidí sklopí uši, jsou vystrašení, dejme tomu, že zaplatí dokonce tu pokutu. Vůbec jim nevadí, že tu pokutu nemuseli platit a že by, kdyby se poptali třeba nějakého advokáta, takže by jim dal radu, jak postupovat. No a potom tady vzniká taková živná půda přesně pro to, co tady vytváří Babiš a spol. A vzhledem k tomu, že už jsou jako lidi taky dost zlomení z toho, že to trvá rok, a nemají asi potenciál a energii se tím zabývat, protože většina lidí se snaží v dnešní době hlavně přežít. To si budeme povídat, že jo, tady plno firem krachuje, likvidují se celé rodiny, je tady o 30% vyšší počet sebevrážd. Takže tady přesně vidíme, jaká atmosféra v té společnosti panuje. A mě prostě mrzí tady to, že místo toho, aby lidi začali víc uvažovat a řekli si dobrý, tak jako tady toto není úplně v pořádku, takže se k tomu nějakým způsobem postavím, budu se více informovat, více si zjišťovat informace, tak nějak zabředávají do toho, že už se to stává jako nějakým standardem, no tak dobrý, tak si vezmu tu roušku, no vidím, mám 3 měsíce zmuchlanou v kapsi a stejně k ničemu není, dám si ji pod nos. A tady přesně To vidíš, jo, takové lidi si placebo, takové stejně, šidítko. přesně, lidi si stejně strčí pod ten nos, aby měli klid a efekt toho je nulový, takže v podstatě ty vládě ani nedůvěřují, chápeš? Takže tady v podstatě jim to dělají jenom z principu, aby měli pokoj, ale stejně si jsou sami dobře vědomi toho, že to nemůžou udýchat. Jako třeba kolikrát vidíš, že v těch obchodech staré lidi, kteří prostě se postaví u toho regálu, opřou se, nemůžou to udýchat. A já vždycky přistoupím, říkám, paní, sundejte si to a nadechněte se, normálně dýchejte, jo. Oni mají strach, ona se na mě dívá úplně s hrůzou v očích, jo. Ne, to nemůžu, tady je ta ochranka. No to je strašný tady tohleto. To je opravdu zločin. Opravdu to, co vláda předvádí, to jsou všechno zločinci, jako nepochybně. Ale Tam mají bohužel tady všude. není žalobce, není soudce, že jo? Posloucháte svobodný vysílač Studio Tapin Rádio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu s námi nás dnešním vysíláním provází Nela Lisková. Dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dál. Hezký večer. Písnička je za námi, od mikrofonu vás zdraví Vítek a naším společníkem dnes je Nela Lisková. Podle biochemika Jana Trnky se už můžeme setkat nejen s britskou, jeho africkou nebo brazilskou mutací moribundu, ale máme už prý unikátní československou mutaci. Představ si to. Odkaz číslo 6 na CNN Prima News máte v popise pořadu na YouTube Odyssey. Samozřejmě ty současné Big Pharma vakcíny už nebudou na tyto mutace fungovat. Dostávají se koronahysterici do slepé uličky, kdy každý den, každý týden, každý měsíc vzniká několik nových mutací, na které stávající vakcíny nefungují, nestačí. A než by chtěli vymyslet další vakcínu, tak už budou zase nové a nové a nové mutace. A to je právě ten základ, že jakákoliv vakcína v době její distribuce bude vždycky neúčinná, bude opožděná a bude absolutně k ničemu. A to je vlastně ten úplný základ této celé pandemie. No tak samozřejmě to je jedna věc. Druhá věc je, že tady budou vznikat neustále nové a nové mutace z toho důvodu, že přece vláda nebo Primula se vyjádřili v tom smyslu, že se očkovat bude každý rok. A o to tady přesně jde. Takže to bude nekonečný příběh. Oni budou očkovat lidi každý rok, protože samozřejmě, že ty mutace budou vznikat, protože ten biznis je naprosto vyhovující pro všechny. No a tím se pochopitelně docílí asi i rychlejší depopulace, která je v plánu. Takže v podstatě účel světí prostředky v tomto případě. Ony ty mutace, to je taky takové docela legrační nebo minimálně k pozastavení se nad tím, protože každý potom stát bude mít svou originální původní mutaci a potom se to bude dělit třeba na kraje a na města a na čtvrtě a za chvíli budeme mít mutace. Kraji v každém městě bude třeba Václavská mutace, Staroměstská mutace, šmrcnutá Karláckou a nejagresivnější mutace bude asi ta od řípu, anebo případně planická mutace. Planická mutace bude opravdu nejagresivnější, bude masivně prý vybíjet germánské kmeny, jsem slyšel. Tak já si myslím, že tam už začali otužováním, tak to nehrozí. Mimochodem, minister zdravotnictví Jan Platný za hnutí ANO prohlásil, že člověk očkovaný proti moribundu není infekční.
To znamená, že podle Blatného člověk, který se nechá očkovat, už infekcí nemůže dál přenášet. Odkaz číslo 7 je uvedený v popise pořadu na YouTube a Odyssey. Samozřejmě se na něj sesypali zaplacení profláknutí odborníci, protože to by vlastně znamenalo, že by se život po té aplikaci vakcíny vrátil do normálu. To ale přece oni nemůžou dopustit, to nechtějí. Oni chtějí, aby se i po vakcíně nosili roušky, nosili respirátory, dodržovali sociální rozestupy. Prostě všechno by zůstalo jako při starém. Myslíš, že tato situace skvěle odhalila až na kost základ této agendy moribundu, že nemůžeme dopustit, aby bylo po všem. Musíme dál udržovat celé to moribundové běsnění před vakcínou i po ní. Ten výrok Jana Blatného, to bylo v podstatě to, co oni nechtěli slyšet. Tak prostě člověk se přeřekne, že jo, a i Blatný jenom člověk. Takže odhalil to, co se tady odehrává, a samozřejmě, že účelem celé té umělé pandemie je to, aby trvala na věky, protože teď mají vlastně lidi pod kontrolou, lidi jsou poslušní, dělají ze strachu všechno, co je potřeba, a já si myslím, že nic lepšího si vládnoucí třída přát nemůže, než to, co se odehrává teď. Jaká je tedy podle tebe vize těchto moribundových hysteriků? Já jenom podotýkám, že my právě říkáme moribundus, protože nám zablokoval YouTube už jedno video ohledně této moribundové pandemie, takže my musíme zaměnit to slovo za moribundus, nebo nějaké jiné, nesmíme vyslovovat to pravé slovo, stejně jako nesmíme vyslovovat slovo nebo jméno jednoho britského občana, který se postavil proti islámu, to také je banované, takže ani jméno toho konkrétního viru mi nesmíme vyslovat, takže to zaměňujeme za moribundus, jo. Někomu se to může zdát trošku komické, tak jenom abychom to uvedli na pravou míru. Takže jaká je podle tebe vize těchto hysteriků? Doživotně jehli každý rok, nebo i několikrát za rok třeba, i s vakcínou, mít roušky na ústech, každý večer se koupat v dezinfekci, v savu, míjet se ve 2metrových rozestupech, nepodávat si ruce, neobjímat se, do toho šmírování, špiclování, trasování, monitoring každého našeho pohybu. Má tohle být tou optimistickou pozitivní perspektivou pro náš budoucí život, který oni si představují? Ano, tady toto je nepochybně cílem. Když si vezmeš to, že v podstatě se politici odvolávají na demokracii a na svobodu a podobně, a přitom nedají vůbec prostor druhé straně, která proti tomu má naprosto odlišný názor, než ten, který je prezentován mainstreamu a vůbec obecně v médiích, tak tady je naprosto evidentní, že tady prostě je zpátky totalita, jako jo. A byl prostě nastolen takový světový pořádek, který samozřejmě v rámci predikcí nějakých 30 let aktuálně je načasován do tohoto období. No a odehrává se pouze to, co bylo v plánu. Jo? Takže tyhle ty věci, ty pandemie a podobně, to jsou všechno věci, které jsou dopředu plánované desítky let. To je třeba akcelerátor nebo urychlovač. Ano, ano, tak přesně tak. No. Akorát teď je rozdíl mezi konspirací a nějakou pravdou údajnou, jako 14 dnů, že jo? Protože když si ty konspirace fungovaly na té bázi, že jo, dobře, tak to je nějaká konspirační teorie a dejme tomu, se to vyplnilo třeba za 5 let, ale teď je to vyloženě fakt otázka 14 dnů měsíce a je to tady. Jo. Já vlastně veškeré ty věci, které třeba veřejně prezentuju od počátku, tak teď zpětně, když se na to koukám, tak to všechno vychází podle plánu. Jo? Takže člověk, který si opravdu nějakým tím globálním systémem zabývá a zjišťuje si informace, tak nemá až tak jako problém s tím nějakým způsobem si předvídat, co bude dál, protože ono to je celkem jednoduché. Mimochodem na to si stěžovala dokonce i ředitelka pražské hygieny Zdeňka Jágrová, že lidé jsou stále méně vstřícní, nechtějí hlásit kontakty, nechtějí do karantény. Je to odkaz číslo 8, uvedený v popise pořadu YouTube a Odyssey. Navíc v mainstreamu proplouvala také zpráva, si vzpomínám, jak si vláda stýská nad tím, že šmírovací aplikace e-rouška nefunguje, protože si ji nainstalovalo prý jen 1,5 milionu lidí. Oni však počítali, že si ji nainstaluje minimálně 5 milionů lidí, aby správně fungovala, respektive aby správně šmírovala náš pohyb, s kým se setkáváme a tak dále. Takže navzdory všemu je stále v Češích zakořeněná zdravá nedůvěra vůči systému. No tak asi šmírování nevyhovuje nikomu, že? Já bych to ještě vydělila ten 1,5 milionu třema.
a to bude asi takový reálný výsledek, bych řekla, tady té šmírovací aplikace. A už jenom to, že ti někdo monitoruje celý tvůj život, celý den, kdy se pohybuješ, s kým se pohybuješ, kde jsi zastavila, na jaké benzínce, co jsi skoupila a podobně, v jakém obchodě, tak to je prostě nepřípustné. Jako oni na jednu stranu tady vytvoří nějaké GDPR a na druhou stranu to vesele pod rouškou naší ochrany porušují. Pardon. Takže samozřejmě, že lidi si už nějak zvykli na to, že jsou jako v uvozovkách svobodní a že si ten čas tráví tak, jak uznají sami za vhodné a ty tady vznikne nějaká aplikace, která prostě tě může zpětně i ohrozit. Takže to jako je pochopitelné, že se to lidem nelíbí. Já bych do toho taky nešla. Mimochodem lži ministra zahradnictví, ne zdravotnictví, zahradnictví Jana Blatného za hnutí ANO, začínají vadit už i samotným ředitelům fakultních nemocnic. Například mluvčí nemocnice Hradec Králové Jakub Sochor se důrazně ohradil proti výrokům Blatného, který tvrdil, jak je nemocnice přetížená, jak nestíhá, že pacienti leží na chodbách. Odkaz číslo 9 je uvedený v popise pořadu na YouTube a Odyssey. To byla flagrantní lež, které se dopustil ministr zahradnictví. Myslíš, že oni velmi dobře vědí, že lžou, ale prostě spoléhají na to, že spousta lidí to slepě zbaští, že si nebudou ověřovat pravdivost jejich tvrzení a ten účel je opět o stupínek víc pořád hysterizovat a přihazovat do moribundové pece další a další polínka strachu, obav, hysterie. Tak samozřejmě, že oni vědí, že lžou a někdo to prostě dokáže lépe, někdo méně. Já si myslím, že když se na ně díváš, když mluví, tak když i v té tváři tam vidíš prostě jasně, že někdo to prostě zvládá, třeba Babiš, ten věří všem svým lžím, ten je naprosto profík, jo. Ale pak tady jsou další, kteří jsou do toho hození, jako třeba Blatný, a ti už s tím mají trošičku problém, jo. Takže ano, a protože lidé nevěří a protože lidé odmítají, tak tady vznikají další mutace a další mutace, aby si uvědomovali v úzovkách, jak obrovské nebezpečí jim hrozí. Jo, to nestačil jeden virus a ne, tady budou další desítky a desítky mutací, aby je utvrdili v tom, že jim reálně jde o život a že i ty, kteří nejsou přesvědčeni doteď, tak oni musí přesvědčit, to je hlavním úkolem. Takže ono Goebbelsovské stokrát opakovaná lež se stane pravdou, i když oni si od těch nacistů berou stále více příkladů, když chtějí opíchat celou Evropu experimentální vakcínou, kterou narychlo sfoukli během 8 měsíců, na rozdíl od vakcíny, jejíž testování trvá obvykle 10 a více let. Takže od té paralely s Goebbelsem i v Sasku vznikají ty detenční tábory, ve kterých umísťují lidé, kteří odmítnou vstoupit do karantény a tak dále, tak oni tam zavřou na 10 dnů a tak dále. Ty paralely s Goebbelsem a experimentů Mengelovského typu, tak od toho nejsme tak až příliš vzdálení, jaksi. No, my v tom jsme úplně až po uši, ne? Že jsme od toho vzdálení. A druhá věc je, že oni mají obrovský uplacený kompars, jo. Když si vezmeš, kolik idiotů se do toho všeho zamíchá, kolik ubohých herců a nebo herců, no, rádoby umělců, jo. Jo, to jsou takové ty články srdce dvůz, jak psali, jak no, měli ten moribundus a jak se cítili malátní a unavení, jak vlastně nemohli stát a bolela je hlava a tak dále. A lidi, píchněte si to a nechte se testovat. Kolik za to asi dostali? Já si myslím, že pokud by to opravdu bylo všechno v pořádku, tak není potřeba, aby hrál Babiš divadlo s očkováním, když mu tam píchli určitě nějaké C-čko nebo prostě nějaké placebo. A lidi by sami jako intuitivně, aby zase ten národ tak nepodceňovala. Jo? Samozřejmě ano, jsou vystrašení, je tady velká část populace, která je nesmírně hloupá a s tím se těžko pracuje, ale na druhou stranu pořád je tady nějaký potenciál v těch lidech prostě probudit, když jsme se bavili o těch genech, probudit v nich ty geny, které vlastně i v minulosti nám prokázaly, že když tady byl opravdu nějaký zásadní problém, tak jsme se s tím uměli vypořádat. Jo? Takže dnešní problém těch lidí je i v tom, že my jsme zabředli do nějakého šíleného pohodlí. Jo. Prostě největší starost je, že mi přišel balíček o 3 dny později z Amazonu a podobně a vůbec si neuvědomujou, že třeba například nějak začátkem 20. století tady byla španělská chřipka. Následně lidi prožívali první světovou válku, druhou světovou válku, v podstatě celý život prožili v obrovských problémech a žádná radost to nebyla. A taky se s tím nějakým způsobem jako vypořádali. Jo. Takže je třeba, aby jsme opravdu nějak spacifikovali síly a energii a brojili proti tomu, protože pokud si tohle to necháme teďka líbit, že to hodně zahranou, jo, tak z toho potom už těžko jako nějak vyvázneme.
Mimochodem Jan Blatný za hnutí ANO vyplatil svým náměstkům a ředitelům odborů na ministerstvu téměř 4 miliony korun. Je to odkaz číslo 10, máte ho uvedený v popise pořadu na YouTube a Odyssey. Takže politici, náměstci, šéfové odborů, vysocí úředníci si na své platy nejenom, že nenechají sáhnout, ale dokonce si přihodí ještě odměny, místo toho, aby ukázali jako lidem, ano, jsme v tom spolu, jsme v tom s vámi, tak je tohle přímo učebnicový příklad pohrdání lidmi, pohrdání národem. Naprosto typický papalášský, nejenom nějaký fotbal a teplická pařba a tak dále, ale tohle je přímo ta názorná ukázka toho, že politici, úředníci, já nevím, náměstci, ministři a tak dále, si na svoje platy prostě nesáhnou. Ať lůza může řvát a řičet, jak nemají, jak podnikatelé krachují a tak dále, tak oni si za ty státní prachy na ty platy nikdy nesáhnou. No podívej, tak to si mi nahrál, protože já jsem teďka nedávno četla pandemický zákon. A pandemický zákon versus realita vypadá asi takto. Živnostníci a firmy prostě už mají problém přežít každý další den. Jo? Takže oni vlastně v podstatě budou čekat na přezkoumání, zda mají vůbec nárok na odškodnění nebo nemají. Pokud podnikatel prokáže škodu, no tak následně se od toho odpočtou všechny vyplacené kompenzace a se zbytkem se obrátí na ministerstvo financí. A ministerstvo financí co? Má dvě možnosti. Buď to zaplatí, nebo odmítne. No a když odmítne, tak bude v uvozovkách šance na soudní přezkum. Do čeho už asi jako většina lidí stejně nepůjde. Na to oni spoléhají. Takže tady vidíš, že o podnikatelích rozhodují lidi v podstatě bez podnikatelských zkušeností za 150 tisícové platy ze státního rozpočtu. No a jsme prostě doma, jo, takže o tom to celé je. A na tyto věci ohledně pandemického zákona navážeme po písničce, po které si budeme dále povídat s Nelou Liskovou. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, hezký večer, příjemný pohodový poslech. Písnička je za námi, dohrává nám, takže vás tu opět zdravíme, máte nás tu zpátky, určitě jste hodně rádi, že se k vám vracíme. Od mikrofonu vás vítá Vítek a naší společnicí dnes, která nás provází dnešním vysíláním, je Nela Lisková. Ministr zdravotnictví Jan Blatný za hnutí ANO navrhuje, aby malé obchody a provozovny zatím zůstávaly uzavřené. Jenomže ústavní soud prý rozhodl Rycheckého družiny, že takové rozlišování mezi jednotlivými druhy provozů je prý v rozporu s ústavním pořádkem. Odkaz číslo 11 máte uvedený v popise pořadu na YouTube a na Odyssey. Myslíš, že ústavní soud chce jenom upustit ventil veřejného hněvu řešením nějakých kosmetických změn, protože asi nejde o to, jestli bude otevřené železářství anebo domácí potřeby. To je naprosto absurdní a v podstatě handrkování o nepodstatnostech. Tak já osobně nemám vůbec důvěru v ústavní soud. A věřím pevně tomu, že tady funguje jednobarevná politika v České republice a že je to jenom hra. Že jsou prostě domluvení. Tady musí někdo klást veřejně odpor. Aby se shodli všichni na tom pandemickém zákoně. Shodla se jak koalice, tak opozice. Ano, tady toto jasně prokázalo. Přeci ten pandemický zákon prokázal to, že tady je jednobarevná politika a že to, že někdo odporuje, tak jenom vyvažuje tu balanci, aby prostě se nějakým způsobem uklidnil nebo uklidnila ta situace, která už je tak napjatá. Takže on do toho hodí, dejme tomu, Rycheckého, který se proti tomu staví. Ve skutečnosti se proti tomu stejně nestaví a stejně proti tomu nic neudělají, protože ty věci už jedou. Jo? Tady absolutně není nějaká šance na to, že by ústavní soud v tady tomto plánu, v kterém konec konců jedou absolutně všichni, protože Česká republika bohužel nemá opozici, tak aby tady nastala nějaká změna. Takže jako pro mě osobně je to jenom divadlo. Když zpětně hodnotíme tu frašku kolem prodloužení nouzového stavu od 14 dní, kdy ve čtvrtek 11. února sněmovna odmítla žádost vlády o prodloužení stavu a v neděli, několik tři dny potom, 14. února, vláda nouzový stav prodloužila na žádost hejtmanů, čili Andrej Babiš obešel celou sněmovnu a vysmál se demokracii. Já si tak říkám, že kdyby to samé udělal Alexandr Lukašenko třeba, anebo Vladimír Putin, to by bylo hřevu o diktátorech, totalitářích, autokratech, totalitě. Zatímco když se to též odehrává u nás, je to v naprostém pořádku, je to v souladu s demokracií. Přece byť tady máme nějaký pandemický stav, ale přece to je ta demokracie, ale tam také mají pandemický stav, ale tam by to demokracie najednou nebyla. No tak samozřejmě, no tak my jsme součástí toho celku Evropské unie, takže šlapeme jako hodinky přesně podle toho, jaké tam jsou rozdány noty. A v tom duchu Česká republika jede, jo, tady není žádný odpor proti tomu, ba naopak, stupňuje se ten tlak na lidi a ten výsměch vůči lidem už je tak okázalý a už prostě ti politici nemají ani nějakou snahu něco předstírat.
že o to mi to přijde všechno jako agresivnější a ty jejich metody jsou tak sofistikované, že opravdu, jak třeba u těch starých lidí vidíme, tak jim to všichni věří. Oni jim to zase tomu Babišovi hodí, protože ho mají za nějakého spasitele. Jo. Takže tady se točíme pořád v kruhu. Jo. Tady opravdu lidi musí prostě vzít rozum do hrsti a do svých rukou a nějakým způsobem začít přemýšlet, protože jinak to nedopadne dobře. Jaký mělo vůbec význam prodloužení toho nouzového stavu o 14 dní? Přece nikdo neočekává, že se za chvíli na konci února něco změní a po moribundu už nebude ani památky. Myslíš, že ten pandemický zákon, který v mezičase upachtili, sněmovní tisk číslo 1158, je šitý na míru, aby si vláda upevnila moc a příště se už nemuseli nějakým nouzovým stavem obtěžovat a měli stejné pravomoci a nemuseli se zahazovat a nemuseli prosit, chodit s prosíkem za tou opozicí, jestli jim tedy něco podobného schválí. Oni se na to všichni dohodli a jsou vysmátí. V podstatě už se nemusí obtěžovat nějakými politickými kalkuly a handlováním něco za něco. No tak pochopitelně, že jo, vláda už je nepopulární, takže musí svoji zodpovědnost přehodit například na ministerstvo zdravotnictví. A samozřejmě, že to, že si nějakým způsobem kvůli pikle v době, a vlastně vem si to, že nebyl absolutně nikdy žádný zákon schválen v takovém čase. Jo, tady je to normálně úplně do očí bíjící, že oni si během pár dnů schválili zákon, jo, v podstatě podle mého ani nikdo pořádně nečetl, jo, z těch lidí, kteří tam proto hlasovali, protože oni si s tím práci nedali nikdy, tak nevěřím, že tomu teď věnovali nějakou větší pozornost. A když se třeba podíváš na to, kolik lidí v té sněmovně o tom hlasovalo, tak byla poloprázdná sněmovna, jako vždycky. Jo. Takže tady je evidentní, že to nechávají prostě vyloženě všechno plout nějakým tím směrem, který potřebují. A vracíme se opět k tomu, že když třeba část té zodpovědnosti nebo tu zodpovědnost potom přehodí na to ministerstvo zdravotnictví, tak pak se zase točíme zpátky kolem Romana Prymuly, který prohlásil, že stát musí chránit v rámci toho očkování dítě před matkou. Jo? A to je přesně to, čeho chtějí dosáhnout. Aby to bylo potom nařízení ministerstva zdravotnictví, hodí to do nějakého zákonu obecného ohrožení, že když nejsi očkovaný, tak prostě ohrožuješ ostatní a podobně. A tímhletím trendem se nebo tímhletím směrem se to teď bude všechno ubírat. Když mohla vláda před více jak týdnem nebo dvěma týdny vyhlásit nouzový stav, prodloužit ho podle požadavků spolku Asociace krajů, myslíš, že by ho mohla třeba dnes zrušit na základě žádosti spolku kadeřníků třeba nebo jiné zájmové skupiny, asociace nebo nějaké zájmové skupiny? Mají větší slovo než jiné asociace, právě hejtmane? No tak asi víme, že není šance, že jo? Jako vláda nebere absolutně v potaz nikoho. Oni prostě si dělají legraci z lidí, pohrdají lidma. Ale na druhou stranu, víš, jako já nechci být teďka nějak nepříjemná, jo, ale na druhou stranu, jako já se jim v podstatě nedivím, že těma lidma pohrdají, protože když vidíme, jak se k tomu lidi staví a že vlastně v podstatě nekladou ten odpor a že jim to úplně jedno, no tak jak se k tobě prostě chovají ostatní se k tobě chovají tak, jak jim to ty sám dovolíš, že jo? A ano, tady je ano, prostě ano. Vidět přesně, že asi jsme dovolili víc, než je zdrávo. Tady je opravdu vidět, kdo táhá za ten kratší konec a za ten delší. Když se někdo může ohýbat ústavu a zákony podle vlastní potřeby, když vláda kašle na zákonné normy, myslíš, že má právo požadovat po nás, po lidech, abychom ty též zákony dodržovali? Protože tady se zdá, že Asociace krajů se stala jakousi třetí komorou parlamentu až v podstatě. A to už se nepohybujeme v té medicínské rovině, na kterou se vždycky ten moribundus minimalizuje nebo redukuje, ale dotýká se to opravdu elementárního právního pořádku, kdy Asociace krajů obešla celou sněmovnu v podstatě. Je to taková jakási třetí komora parlamentu. No protože když tu zodpovědnost rozložíš, jo, rozložíš to nějakým způsobem, tak v podstatě to nebude až tak přehledné, jo, pro ty lidi. Takže teď za všechno eventuálně může vláda, jo. Oni potom rozloží tu zodpovědnost něco mezi ministerstvo zdravotnictví, něco mezi asociace krajů, jo. A ty potom jako řadový občan si řekneš, pane bože, tak kdo v podstatě za to nese teď aktuální zodpovědnost? Oni schválně vytvářejí to prostředí nepřehledné, aby se v tom lidi přestávali orientovat a potom přestanou mít pochopitelně zájem, když se něčím neorientují, jo, nebaví je to. Jsou už z toho unavení, tak nebudou mít zájem se o to starat. Jo? Takže to je zase další účel světí prostředky. Pamatujeme si, jak Andrej Babiš před hlasováním vyhrožoval, že kdo z poslanců neschválí nouzový stav, bude zodpovědný za smrt lidí. A myslím, že dokonce Lubomír Zaorálek o tom ohnivě plameně hřímal před tím pultíkem tam ve sněmovně. Odkaz číslo 12 máte uvedený v popise pořadu Netupa Odyssey. Na druhou stranu
Šlo to vůbec ten čtvrtek 11. února o Moribundus, anebo jenom o nějaký opoziční šprajc, kdy opozice sleduje své mocenské zájmy, štve lidi proti vládě, s vidinou snadno se dostat ke korytu, když to nešlo přes milionový chlívek, respektive přes milion chvilek, půjde to díky Moribundu. V podstatě pořád tady sledujeme cosi jako mocenskou hru a vlastně nikdo nejde k tomu jádru, kterým je právě ten Moribundus. No tak to, že vládní činitelé nedodržují svá vlastní nařízení, nasvědčuje o tom, že v podstatě žádné nebezpečí nikomu z nás nehrozí, protože oni by byli první, kdo by se báli, že jo, co si budeme povídat. Takže víceméně tady jde o to, že oni si sami vytvářejí něco, čemu nevěří, a následně vytváří ve společnosti samozřejmě tu náladu, to prostředí, že tomu nevěří ani samotní lidi. A potom prostřednictvím té policie a tak dále na ty lidi tlačí, aby tomu důvěřovali. Jo. Takže to je naprostá komedie tady, to je fraška prostě. Přesně tak, tento případ hejtmanů, kteří šli Andreji Babišovi takzvaně na ruku. Protože ti též poslanci ze těch stejných stran ve čtvrtek hlasovali proti prodloužení a ti hejtmani z těch samých stran hlasovali v neděli pro. To byla úplná šeškárna, úplná fraška. Tak to bylo ve skutečnosti jenom jakési trapné divadlo pro vytvoření umělé iluze lidem, že politici o něčem rozhodují, zatímco to byla jenom mocenská přetahovaná několika vlivných part, kdy obě party pohrdají občany, pohrdají národem, protože ve skutečnosti všechny tyto party mají zájem na udržení té moribundové mašinérie, protože z toho plyne snadný, rychlý zisk s minimem úsilí. To je vlastně to důležité. V podstatě se jedná o samonosnou agendu a každý článek toho řetěze si může uloupnout nějaký ten svůj díl. To v podstatě žene tu mašinérii kupředu. Ano, už samotná utopie je to, když ti politik řekne, že mu jde primárně o tvoje dobro, jo. Když tě nějakým způsobem atakuje, aby mohl on chránit tvoje zdraví proti tvé vůli. Jo. Tady je tolik aspektů, které když si dáme dohromady, tak nám z toho vyjde podvod, že víc už snad jich být ani nemusí. V podstatě výsledkem této nouzové šaškárny je to, že za odměnu jsme si vydupali výdejní okénka v knihovnách a úřední hodiny celý týden. To je poněkud asi málo, že? Tak oni jedou metodou cukr a bič, že jo, takže... Jasně. Takže bohužel už rok a nevypadá to, že by se to mělo nějakým způsobem zlepšovat, protože já jsem si teda nevím, jaký máš z toho pocity ty, ale mně to přijde, že oni to prostě opravdu zaženou až někam do extrému, že lidi za chvilku nebudou opravdu moc vycházet z domu, jako třeba na Slovensku, bez nějaké SMSky od policie, že můžeš, jo. Ano, to byl návrh, který neprošel, ale přesně tak, že to nikoho napadlo, že to nikoho vůbec napadlo, že se o tom diskutovalo. Jo, už jenom to je velmi jaksi alarmující. Myslíš ale, že politika dnes získala naprosto jiný mocenský rozměr, ve kterém slovo občana už vůbec, ale vůbec nic neznamená, pokud vůbec kdy něco znamenalo. A všechny partaje od prava do leva prosazují moribundovou agendu. Nikdo více, nikdo méně. Nikdo tak, jiný jinak, ale v té zásadní otázce tedy amplifikace a nafukování marketingu kolem jednoho z tisíců ostatních mutací moribundu, tak v té zásadní otázce se všechny partaje shodnou, čili ten kruh se uzavírá, politika nenabízí žádné reálné řešení změny. Jaké si poselství k těm volbám, které přijdou letos na podzim? Pokud přijdou, že jo, pokud to Babiš půl roku zase neoddálí. No, samozřejmě, že tady toto tady bylo vždycky. Jo. A teď to je trošku víc vidět, protože jsme v situaci, v jaké se nacházíme, ale to, že ten volič neměl v podstatě nikdy nějak žádná práva nebo nebyl brán v potaz těmi politiky, tak to je naprosto stoprocentní. Já osobně nevěřím ani nějak v legitimitu voleb v České republice, mám na to svůj názor, ale to bylo další pořad, takže to je na dlouho celkem, ale nicméně bohužel tady chybí nějaká srozumitelná alternativa a to, co se tady vytváří, ty subjekty, které tady aktuálně nějakým způsobem se snaží působit na těch demonstracích a podobně, pro mě jsou absolutně nedůvěryhodní, protože znám pozadí tady tohoto. Znám sponzory, pozadí a vím, co je k tomu vede. A opět, jak jsem to kdysi říkala třeba konkrétně u SPD, tak jako těm vládám vyhovuje, když se vytvoří nějaká umělá opozice, která tu společnost trošičku sklidní, aby měli pocit, že za něco bojují a že tady nějaká opozice je, ale bohužel není. Přesně tak, ono spousta lidí si najednou začalo myslet, že straně a vládě najednou s příchodem moribundu rázem začalo úzkostlivě záležet na našem zdraví jako nejvzácnějším pokladu, že u nás s láskou pečují.
pokud si tohle někdo myslí, tak by měl opravdu vyrůst z pohádek pro děti, že nevěřit vládě, kontrolovat ji, kritizovat ji, by mělo patřit k základní, řekněme, mentální výbavě každého sebevědomého občana. Nikoli slepě důvěřovat vládním cvičákům, buzerplacům, drezuře. Ale já nevím, jak ty, já pozoruju, jak mnozí lidé, když ještě nebylo jisté, jestli vůbec ten nouzový stav bude prodloužený nebo nebude, tak úplně odevzdaně láteřili nad tím, jak to všechno bude od pondělka probíhat, jak to budeme pro Boha dělat, jak to budeme zvládat, jestli náhodou třeba nenastane konec světa, nějaký Armagedon. Jakoby z těch lidí za ten necelý rok, kdo si vysál úplně vitalitu, energii, jiskru, oni poddajně, podřízeně, spráskaně, zdeptaně chodí, povzdychávají. Jak to budeme dělat? Pro Boha, 2000 let před Monibundem jsme žili. Jsou to i starší civilizace než 2000 let, 5000 let a dál, i 10 000 let a jim stačí pouhý rok, aby se skoro až psychicky zhroutili nad tím, jak to budeme zvládat, pokud nouzový stav skončí. Oni se po tom roce naučili žít v kleci a je skutečně smutné pozorovat lidi, kteří si tak zvykli na své vězení, že se bojí své vlastní svobody. Jaká je tvoje zkušenost s lidmi právě v souvislosti s tou psychikou podobného typu? No tak bohužel k životu patří i rizika. Jo. A lidi bohužel teďka aktuálně díky tomu, že jenom poslouchají nařízení, zvykli na to, že je někdo řídí, že jim někdo každý den nařizuje, co mají dělat. A vůbec si neuvědomují, že prostě život je vždycky o tom, že musíš riskovat. Jo. A konkrétně třeba já netvrdím, že tady virus není a že nemají prostě lidi zdravotní problémy, zejména ti, kteří měli už nějaké předtím a jenom se to na to navázalo. Nicméně teď mi přijde, že jsme vyloženě jako společnost paralyzovaní a že tady zavládl nějaký společenský stockholmský syndrom, který paralyzuje Českou republiku. Jo. Když si vím, že to naprosto přesně odpovídá. Jo. Vím, že to je trošičku jako nadsazené třeba, ale když si vezmeš, že prostě je charakteristický tím, že si oběť vysvětluje poskytnutí základních potřeb ze strany agresora, jako například nabídnutí jídla, nebo v našem případě výdejního okénka, že jo, nebo možnosti navštívit toaletu, nebo prostě na standardně dobré zacházení. A že tady toto vlastně je všechno důvodem k tomu, že jsou jim ještě vděční. Jo? Ano. Takže když to takhle vnímám, tak ti lidi si v podstatě vytváří k té vládě nějakou primitivní náklonost a budují si nějakou vazbu mezi tím vládním štěstím a tím vlastním. Jo? Takže to je naprosto šílený tady tohle. Lidi budou vděční, že nás ta spásonosná, úžasná, šikovná vláda vypustí na pár dní třeba do hospody, anebo že se můžeme jít projít a potom nás zase zavřou domů a my budeme vděční a budeme jim se sepnutými rukami s prosebním gestem děkovat a prosit, aby nás ještě jednou tady pustili na procházku někam třeba do hospody a tak dále. To je přesně to, o čem mluvíš. No jo, jenom že následně bude obvinění té vlády, jo, za to, že jsme vás vypakáži pustili ven, tak se zase nakažení, tak teď vám zase jako prostě budeme ty restrikce dávat ještě přísnější a přísnější, protože prostě tak to je. Oni vždycky něco uvolnili. Nemá konce. Nemá to konce. Oni něco uvolnili, ale následně obvinili lidi z nezodpovědnosti, jo? Což je naprosto tak absurdní. To uvolnění také v podstatě hodí na lidi, protože lidi si to uvolnění vyřvali, oni by to nechtěli uvolnit, ale lidé si to vydupali. Tak my jsme vám to uvolnili, vidíte, jak jste dopadli, tak to musíme mít ještě horší. Mě opravdu fascinuje, jak fanoušci nouzových stavů, milovníci karantén, přátelé různých lockdown klubů, tak ti všichni navstekaně útočí na ostatní, že nám jde jenom o právo pařit anebo naštívit hospodu, nějakou restauraci, že v zájmu zdraví společnosti si to kafe v restauraci přece můžeme odpustit a uvařit si ho doma, ale tady jde přece především o ztrátu socializace, trvalé škody na psychice dětí a taky seniorů, kteří jsou v domovech na stará kolena, naprosto izolovaní, jde o zničenou ekonomiku, která se bude jenom těžko vracet, protože živnostníci a podnikatelé s rozjetým biznesem měli nějaký finanční plán, teď kšefty nefrčí, nejedou, čili nejsou zisky, ale ty půjčky se musí dál splácet. Lidé tu beznaději, stresové zátěžové situace řeší pilulkami nebo alkoholem. Odkaz číslo 13 najdete v popise pořadu na YouTube nebo Odyssey. Takže moribundová agenda není jenom čistě medicínský problém, ale oni tím naprosto rozkližují společnost zásahem do všech odvětví. Tak především připravili úspory, protože většina lidí, kteří nějaké úspory měli, tak z toho nějakým způsobem musí vyžít. Druhá věc je ta, že vláda koná veškeré kroky proti tomu, aby byli lidi zdraví.
Věci jako například sauna, wellness, fitness, zakazují lidem sportovat venku, lyžovat, jo, zavírají areály. To je všechno proti tomu, aby si budovali imunitu. Děti vyhánějí policajti z Petřínského kopce, když tam sáňkují. Jo. Kde jsme se to pro Boha dostali? Jako, jo. To je naprosto absurdní. Takže místo toho, aby v rámci toho, že tady údajně koluje nějaký virus, tak aby tady se apelovali na to, aby se lidi otužovali, sportovali, aby děti trávili čas venku, aby prostě taky sportovali a trošku se si psychicky všichni zvetili, tak oni dělají pravý opak. Jo? A potom ti vezmou i ty drobné radosti, jako jsou zajít si na kafe, na oběd, s kamarádama prostě, jo? Dobře i zapařit, no a co má být, patří to k životu. Jo? Takže oni ti vlastně v podstatě vezmou úplně všechno. A pak se diví, že to ve společnosti bublá, že tady vzniká prostě tlak a že lidi už to prostě nedokážou jako snášet dál. Do poslední části našeho rozhovoru se vrhneme po písničce, zahrajeme si a po ní budeme pokračovat dál. Naším společníkem je Nela Lisková, posloucháte Svobodný vysílač, hezký večer. Písnička je za námi, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu Nela Lisková, s ní si povídáme o dnešní moribundové situaci. O co myslíš, že těm milovníkům roušek a respirátorů a lockdown klubů vlastně jde? Vždyť zastánci omezení mohou i nadále sedět doma, nikam nechodit, koupat se v savu anebo v dezinfekci, a když uvidí skupinu lidí, tak je mohou obejít klidně obloukem 10 metrů, pokud budou chtít pro mě za mě. Jim se přece nic neděje. A ten argument, kolik lidí zemře, ale to zemřou ti takzvaně nezodpovědní přece, kteří to riziko podstupují. Ale jim, těm historikům, to přece může být úplně jedno přece. Proč se podle tebe tak snaží oni chránit nás, sebevrahy, nezodpovědné? My, sebevrazy, se přece ochráníme sami. My nepotřebujeme nikoho, aby nám diktovala, jak přesně se máme chovat. Ať se tak chovají oni, když chtějí. A ať nás nechají, ať třeba to riziko podstoupíme. Proč i po nás takto navstekaně útočí? Protože je bohužel společnost takto nastavena. Tady není prostor pro toleranci, pro nějaký dialog. Protože přesně tohle toto předvádí vláda. A ti lidi si to berou jako příklad. Když si vezmeš, že prostě vláda nedá prostor lékařům, vědcům nebo vědecké obci, která se staví proti tomu šílenství pandemickému a kteří apelují na to, že není zdravé nosit roušky a že není zdravé prostě nesportovat a lidi tloustnou a jsou nemocní. A samozřejmě, že i ta psychická stránka na to má obrovský vliv, na ten zdravotní stav u lidí. Tak přesně v tomto modelu jedou i ti zarytí pandemici, kteří jsou absolutně schopni důvěřovat úplně všemu. Kdyby jim dneska řekl babi, že budou prostě nosit kýbl na hlavě, tak oni jsou první, kdo se tam prostě vyřežou na oči dírky a budou je nosit, jo. To je něco strašného, jo. No a vzhledem k tomu, že prostě takovým způsobem tady nastavila ta vláda tu atmosféru v té společnosti a oni věří tomu, že by si to přece nevymysleli, když je to po celém světě, tak si to můžou vymyslet nějakou pandemii, jo, a to je to nejmenší, pochopitelně. Tak to potom má vlivy na to, jakým způsobem přistupují potom k lidem, kteří mají opačný názor a kteří ba naopak jako berou to, že k životu rizika patří a že především musíme normálně žít a že musí fungovat ekonomika a musí děti chodit do škol a nebo se to prostě všichni stejně zblázníme dřív nebo později obě skupiny. Takže asi tak, no. No, přesně tak, protože pokud ty půjdeš do fitka třeba, tam se nakazíš, tak se nakazíš pouze ty. Ty budeš mít ten problém, ty třeba zemřeš, ne oni. Tak proč se oni snaží za každou cenu vztekle útočit na nás, kteří si to riziko chceme připustit? Protože koronaviry jako takové, nemyslím současný moribundus, ale koronaviry jako takové, protože tisíce, tisíce mutací koronavirů, tak ty to byly vždycky s námi, od začátku vzniku celé planety. A také to vždycky budou, stejně jako oheň nebo voda. Dříve nebo později se budeme muset smířit s realitou a s moribundem a jeho následovníky mutacemi, se naučit žít, protože schovávat a izolovat se nelze do nekonečna. Tak to je právě ten důvod, takže vzkazujeme všem milovníkům roušek, respirátorů a lockdown klubů, vakcín, testování, karantén. Žijte si svůj život, zůstaňte doma, nechoďte ven, vyhýbejte se nám, nezodpovědným sebevrahům, kteří venku chodíme, kteří se budeme promenádovat v Kauflandech, chodit do restaurací, na koncerty, kin, budeme jezdit na hory, lyžovat na vlecích, které jezdí. Vy se od nás, sebevrahů, izolujte. Na hory a do kaváren chodit přece nemusíte. Můžete si to odpustit, jste přece ti zodpovědní. Tak o co vám pořád jde? No, jo? Asi tak. No, jako já bych taky nechala, ať si prostě každý za své zdraví zodpovídá sám. Protože reálně tady opravdu nikdo nikoho neohrožuje. A ohrožuje tady jedině vláda,
celý národ tím, že je dusí v rouškách, že jsou nezodpovědní, že jsou uhaní, že dělají podvody a že si dělají z lidí vyloženě srandu. A jediná opravdu pandemie, která má reálný potenciál lidstvo zničit, je lidská hloupost. To by si měl každý uvědomit. Například v Polsku od 12. února otevřeli nejenom hotely nebo lyžařská střediska, ale i plovárny, kina, divadla, muzea nebo galerie. Odkaz číslo 14 je uvedený v popise pořadu na YouTube a Odyssey. Jsou Poláci za těch více jak 10 dní, 5 minut před smrtí a v posledním tažení, na rozdíl od naší v úvozovkách zodpovědné vlády, která nechává všechno zavřené v absolutním lockdownu. Tak v Polsku je to jiné? Ale to nejsou jenom Poláci, jo. Vem si to, že jsou státy, které se toho podvodu prostě nezúčastnily, jako třeba Bělorusko. Jo. Prostě dobře, je tady nějaký virus, fajn, tak udělejme nějaká smysluplná opatření, podotýkám smysluplná opatření, nikoli likvidační, tak jak se to odehrává v České republice. A na základě toho, já věřím tomu, že by to všichni dodržovali a rádi, jo, protože by viděli, že to dává smysl, jenomže my tady rok fungujeme v nějakých opatřeních, národ je úplně zničený, lidi jsou bez práce, pachají se vraždy, děti mají deprese a vyloženě výsledkem toho je absolutně zdecimovaný národ, nikoli to, aby se ta situace zlepšila. Dokonce na některých místech se prý stojí dlouhé fronty na testování, o které mají lidé prý velký zájem. Mě opravdu vážně fascinuje, jak se někdo chce nechat dobrovolně testovat, když se cítí naprosto fit, naprosto zdravý, naprosto nic mu není a on jde na test. Pokud k tomu samozřejmě není přinucený nějakým zaměstnavatelem a tak dále, ti lidé jakoby nechápali, že čím více testovaných, tím více restrikcí a lockdownů, že oni sami si vytvoří třetí vlnu nebo čtvrtou vlnu a jenom tím krmí toho zlého vládního psa. To je vážně tupost části českého národa. Já už k tomu opravdu nemám jiný komentář. No nepochybně, no. A potom ti, co tam jdou dobrovolně, ještě září štěstím, že jim to vyjde pozitivně, že jo, až to mají taky, tak hurá, jo. Takže to už mi to připadá, jestli to nejsou nějací hypochondři, nebo prostě nevím, jakým způsobem tuhle tu skupinu lidí nazvat. Ale přišli prostě o zdravý úsudek, no. Je to strašný tady tohle sledovat. A hlavně pro nás, kteří to vnímáme jinak a kteří tu realitu vidíme, no. Je to strašně únavné a ubíjející, to si budeme povídat. Přesně tak. Pojďme se ke konci našeho rozhovoru věnovat ještě poslední kapitole stručněji. My jsme měli spolu rozhovor před několika měsíci o tom, že Česká pirátská strana na tebe podala žalobu s tím, že jsi sdílela článek, jeden článek, který se ukázal jako fake a který sdílelo kromě tebe dalších zhruba 22 tisíc lidí. Přesto jenom na tebe a na těch ostatních 21 999 lidí zhruba, tak na ně nepodali žalobu, podali ji pouze na tebe, za to, že si ten článek dokonce i stáhla na žádost Olgy Richterové. Ty si ten článek stáhla, přesto na tebe podali žalobu a soudí tě o zhruba 500 000 korun. My jsme o tom tady měli článek, oni ti dokonce i vyhrožovali v té žalobě tím, že pokud tu kauzu budeš zveřejňovat, tak si to ještě snad navýší a nebo něco takového. Má to nějaký průběh, nějaký progres, anebo to vyšumělo do vytracena? No tak nevyšumělo to. 17.3. mám první stání u soudu v Praze s paní Olgou Richterovou, která na mě podala žalobu za sdílení běžně dostupného článku, jehož teda nejsem ani autorkou, podotýkám. No a k těm výhruškám, kdy mi vlastně jejich právník psal, abych nic o této kauze nezveřejňovala, tak na základě rady mého právníka jsem teda zveřejnila samozřejmě a zveřejňovat budu. Takže předpokládám, že k tomu se možná nějak vyjádří třeba i média, já se k tomu vyjadřovat budu vždycky, protože to je tak neskutečný tady tohleto, to, že člověk v podstatě sdílí běžně dostupnou informaci a nemáš ani v těch pravidlech Facebooku, ani zákonem dáno, že musíš prověřovat, jestli opravdu to ten člověk přesně takto řekl, jo, jestli se toho nějak nedotkne, jestli ten autor, který je tam uvedený jako autor, je skutečný autor a podobně, jo, to přece nikdo nedělá, jo. Já vzhledem k retorice těch pirátů jsem sdílela článek, který jsem vyloženě i brala v podstatě vzhledem k tomu obsahu jako politickou satiru. A když mi teda paní Richterová na Messenger napsala, že to teda takhle neřekla, jestli bych to mohla stáhnout, tak si mi beze slov prostě vyhověla, stáhla jsem to a dál jsem to neřešila, jo. Protože pořád si myslím, že tady musí fungovat nějaká primární slušnost a když tě někdo slušně požádá, tak prostě vyhovíš. A druhá věc je ta, že potom jsem byla teda velice překvapená, když ta vlna nenávistných komentářů ze stran fanoušků Pirátů a vlastně i výhružných komentářů, kde mi řekli, nemyslíš si, že když si to stáhla, takže prostě nebude soud a budeme tě soudit a budeš platit minimálně 500 000. Já jsem to teda hodila za hlavu, protože samozřejmě sociální sítě jsou plné nenávisti, takže se tím nezabývám.
Nicméně se stalo. Stalo se to, že jsem byla vlastně vyzvána kriminální policií, abych se tomu v Praze vyjádřila, což jsem udělala. Následně to státní zástupce úplně smetl, protože já si zhledal, že tam není absolutně z mé strany naplněna skutková podstata trestného činu. No a protože paní Richterová jde do extrému a užívá si to a chce se tím asi nějakým způsobem zviditelnit před nadcházejícími volbami, no tak to hodila k občanskoprávnímu soudu. No a ten proběhne 17.3. Mě opravdu fascinuje, jak třeba Piráti jsou známí tím, že by chtěli nějakým způsobem velmi výrazně okleštit třeba autorský zákon, autorská práva, veškeré materiály si stahovat přes torenty a víceméně nereflektovat na nějaká základní autorská práva a tak dále. A tohle jim najednou hrozně vadí. No tak jako oni obecně ti křiklouni, kteří tady vykřikují nejvíce o tom, jak tady musíme bojovat za svobodu a demokracii, tak to jsou přesně ti, kteří v konečném důsledku přesně bojují proti svobodě a demokracii. To je opravdu, tady vidíme tu transparentnost Pirátů, protože když oni ti vyhrožují, že vlastně nesmíš o ničem vůbec mluvit a oni chtějí i government, oni chtějí transparentní vládní servery, oni chtějí transparentní politiku a takovýmto způsobem oni se k tomu staví, že vlastně ty musíš mlčet a nesmíš nic zveřejňovat? No, tak to bylo trošku jako opravdu už za hranou, protože když jsem to řešila se svým advokátem, tak mi říkal, že to je prostě vrchol, jo. Jak mě může jejich právní zástupce vyzývat k tomu, abych se veřejně k tomu jako vůbec nevyjadřovala. Já mám právo se jako občan vyjadřovat veřejně ke všemu, co uznám sama za vhodné, jo. Takže to je opravdu už hodně za hranou, to, co předvádějí. Tady vidíme opravdu tu demokracii v pojetí Pirátů a STAN, které spolu tvoří koalici vstupující do politického rinku nebo kolbiště arény letos na podzim. To samozřejmě všichni máme osypky z toho, jak to asi dopadne. Doufáme, že česká veřejnost bude mít nějaký put sebezáchovy. Nicméně, co tedy toho 17.3. proběhne u toho soudu? Co vlastně oni ti teď vytýkají v tom dalším kole? No tak to bude první kolo, jako, protože, nebo v podstatě máš pravdu v dalším kole, protože... No, ale první soud. Ano, tak. Jo, první soud, no. No tak asi tam bude číst paní soudkyně tu, já nevím kolik, snad 50 stránkovou žalobu na mě, což je taky paradox. Oni v podstatě podali na mě žalobu. Jeden krátký článek a bude číst 50 stránkovou žalobu. O čem ta žaloba bude pojednávat? Já jsem teda nahlížela do soudních spisů se svým advokátem a ta žaloba je naprosto neskutečná. Oni tam vytahujou veškeré, ale absolutně veškeré moje statusy, názory politické, opírají se tam o to, že jsem nebezpečná, že prostě tvořím pro Českou republiku nebezpečí, jo, že ze strany jako to, té demokracie a demokratického systému, že prostě bych měla za to nějakým způsobem nezodpovědnost. Jako ta žaloba je postavená vyloženě jako pranýř, aby ta soudkyně už si dopředu na mě vytvořila nějaký negativní názor a následně tímto způsobem na mě nahlížela, ale přesně tyto věci, těch 50 stran, není vůbec předmětem toho soudního sporu, protože tady primárně přece jde o to, že jsem si dovolila jako běžný uživatel Facebooku sdílet běžně dostupný článek a následně na to nabalili to, že jsem politická aktivistka, že jsem prostě taková a maková, to ty tady nebudu všechno jmenovat, jak samozřejmě, ale vykreslili mi tam jako opravdu snad jako až málem teroristickou osobnost České republiky, která by měla někde sedět za mřížima, protože jsem vrcholným nebezpečím pro bezpečí státu, jako jo, no mazec. To je neskutečné, to znamená, že oni tam citují mnoho statusů, které s tímto absolutně vůbec nesouvisí, ano, a nemají ano, s tím žádnou vazbu. Přesně tak. Opírají se tam o to, že jsem byla konzulkou Donetské lidové republiky, že i to prostě, že jsem se paktovala s nějakými separatisty a že jsem prostě, jo, působila v teroristické organizaci a vyloženě tam opravdu se mi dělají člověka, že když si to přečte nějaký nezávislý člověk, tak si řekne, pro boha, co to je? To je nějaké druhé ISIS, nebo prostě. No, jako já jsem z toho jako opravdu byla úplně v šoku. A to je přesně to, že oni to berou všechno tendenčně, místo toho, aby se opírali o to, že jsem sdílela nějaký dobře, tak když už mi žaluje za nějaký běžně sdílený status, OK, ty věci všechny, které tam vlastně jsou součástí té žaloby, absolutně nejsou předmětem tady tohoto, jo, tak... Takže tady vidíme přesně, jakým způsobem si oni představují, ti Piráti, ten demokratický vývoj v té společnosti, protože všechno to otočí přesně tím směrem, jaký potřebují oni, aniž by nějak relevantně přemýšleli nad tím, co dělají. Pořád do toho tahají tu politiku a vůbec nejde v podstatě o ten předmět té žaloby jako takové, ale teď už jde opravdu čistě jenom o politiku.
Jo. Nicméně, blížíme se ke konci našeho rozhovoru, já se tě jenom zeptám, všimla jsi si, že lidé kolem tebe, a mě to také sdělili dost lidí, že mnoho lidí kolem nás jsou ostříhaní, muži i ženy, a skoro nikomu to nedělala maminka nebo manželka, tak kdo pak je asi ostříhal, o čem se tady vůbec bavíme? No já jim fandím, ať si prostě užívají, ať si zajdou na pivo, ať si zajdou ke kadeřnici, ať si zajdou na manikuru, cokoliv je potřeba, protože jedině tady toto je cesta, my musíme začít fungovat normálně, my musíme ignorovat, opravdu ignorovat veškerá vládní nařízení, což samozřejmě je o odvaze a o tom životním postoji, protože pokud to nebudeme ignorovat a budeme se tomu podřizovat, tak z té situace nevyklouzneme už nikdy. Budeme tady za 5 let sedět u Svobodného vysílače a řečit to, proč jsme před 4 lety měli tenhle ten rozhovor a nic se nezměnilo. Jo? Tady vidíme, jak vládní stupidní zákazy vedou k tomu, že lidé si spoustu věcí dělají své pomocí. A na černo, jo, šedá ekonomika, což ve výsledku nutí k většímu setkávání lidí. Kadeřnice stejně stříhají doma u zákaznic, vystřídají 40 různých prostředí denně, 40 různých míst. Některé se buberou i děti, které se setkávají s dětmi zákaznic, zákazníků v daleko menším prostoru, než by bylo právě v tom kadeřnictví třeba nebo u huliče. Kdy jsi se ty nechala naposledy ostříhat? To by mě nezajímalo, nechci vidět koho, protože to bylo nebezpečné, ale kdy jsi se nechala naposledy ostříhat? Tak vzhledem k tomu, že já mám svého oblíbeného kadeřníka v Praze, a ten skutečně nefunguje, bohužel. Jinak bych ho samozřejmě podpořila a byla bych první, kdo by tam seděl. Ano, jasně. A zašel by se ty konečky. To docela víte draho. No, takže já teda už, je to asi nějaký pátek, to bude, no. Já nevím, oni to myslím uvolnili nějak před těmi 3-4 měsíci, nebo tak nějak, když bylo to rozvolnění a chviličku to fungovalo, tak toho jsem hned využila. Ale každopádně bych chtěla říct všem těm lidem, kteří fungují, že si jich vážím a že mají moji obrovskou podporu a jen tak dál, fungujte, žijte, pracujte, vydělávejte peníze, starejte se o své děti, starejte se o jejich zdraví a bezpečí a nenechejte si líbit nic z toho, co tady vládní mafie, ta galerka, která nám ničí životy, na nás páchá. A tímto bychom zakončili náš dnešní rozhovor. Myslím, že to jsou perfektní slova na závěr, které zastřešují všechno to, o čem jsme se tu celou hodinu nebo více než přes hodinu bavili. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a já děkuju Nelo, že si přišla k nám do studia Svobodného vysílače, že jsme se mohli popovídat. Nela Lisková byla naším hostem. Neli, měj se hezky, ahoj. Děkuji ti za pozvání a všem přeju hodně zdraví a pevné nervy. Mějte se hezky. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte také buď na náš YouTubeový kanál, anebo i na Odyssey, to znamená odyssey.com/radio-svstudio. Tapin Radio, stejně jako název na YouTube. A tady prosím klikněte na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru kanálu, abyste nezmeškali další pořady, které pro vás na tomto kanále Svobodného vysílače studia Tapin Radio chystáme. Takže to by bylo všechno. Zdraví vás Vítek, přeju vám hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.